R9 je pryč. Dokážete ho vysledovat? Ano, myslím, že to dokážu. Sestav tým, máme práci. Slyšíte to? Musíme odsud hned zmizet. Možná bych měl nápad. Jsme docela dobrý tým. Potvrzuji. Můj přítel robot. Sledujte na dětském YouTubeovém kanálu Dingy.cz. Bořek stavitel. Znáte Bořka, všechno spraví. Znáte Bořka, šikulu. Péďa a Julča, Rolík a Max, Lůďa a Týna, přivítá nás. Pak Bořek rozdá práci všem, tak začíná jejich radostný den. Znáte Bořka, všechno spraví. Znáte Bořka, šikulu. Micka, ptáček, Václav i Hugo je rád, že si můžou spolu celý den hrát. Znáte Bořka, všechno spraví. Znáte Bořka, šikulu. Bořek z Buffala. Dřevěná podlaha uprostřed přírody? Co se bude dít, Béďo? To je jasné, ne? Dnes večer se koná soutěž v country tanci. Country tanec? Co to je? Víš, Lúďo, to je americký tanec, jaký tančí kovbojové. Máš na sobě kovbojské šaty a tančí se v řadě, asi takhle. Vezmeš partnerku za ruku, krok doleva a otočka, krok doprava a vyskočíš. Je, Božku, jsi... Jsi moc dobrý. Díky, Maxi. Cvičil jsem to. Přihlásil jsem se s Martou do dnešní soutěže. Vážně? S Martou? S tou z pošty? Jasně. Už pár týdnů navštěvuju kurzy tance. Hezky se večer na soutěži bav, Veroniko. Ahoj. Život není spravedlivý, viď, Micko? Vem si třeba dnešní večer, myslím tím, že někteří lidé protančí celou noc a jiní prostě jen půjdou domů a budou se koukat na televizi. Pro změnu. Ale co? Nesmím si stěžovat. Marta s Bořkem poctivě cvičili. Zaslouží si vyhrát. Zkouška, jedna, dvě. Zkouška. Na, všechno funguje. No, nazdar, to je hodin. Teď to bude na tobě, Béďo. Musím jít domů, abych se ještě trošku procvičil. V pohodě, Božku. Zvládneme to? Jasně, zvládnem. No, snad. Prýma. A kde je Václav? Řekl, že mě odveze. Jakže to teda bylo? Ten country tanec? Dopředu 2, 3, 4, stranou 2, 3, 4. Díky za odvoz, Vášo. Není zač, Bořku. Zatím ahoj. Tam, tam, tadadam. Budu si to snad zpívat i ve spánku. To je hudba, na kterou by jeden tancoval do nekonečna. Ano, líbí se mi. Díky ní mám chuť poskakovat sem a tam. Ju, ju! Yeah! Perfektní. Už vím, jak na to. A vítězem se stávají Bořek a Marta. Bořku? No, co? Telefon. Volá Marta. Halo, Marto? Co se týče té soutěže, mám dobré tušení. Co? Ale ne.
Jak se ti to stalo? Vážně? Na kole? Ropán, no, s tím se nic nenadělá. Tak jo. Ahoj. Špatné zprávy? Horší to být nemůže. Marta si vyvrkla kotník a je naprosto nemožné, aby dnes večer tančila. Božku, to je tedy smůla. Řekni mi, Týno, co s tím nadělám? Myslím, že budu muset zrušit naši účast. To ne. Nedělej nic ukvapeného, Božku. Myslím, totiž možná bys mohl najít třeba jinou partnerku. Ale nikoho jiného, co umí tancovat, neznám, Týno. No, jsem tady přece já. Ty? Vážně? Umíš country tanec? No víš, rychle se učím a moc ráda bych to zkusila. Opravdu? Ano. Jejda, Týno, ty se teda opravdu rychle učíš. Děkuju, Božku. Už je moc hodin, musíme se připravit. Dobře, jen se skočím domů převléknout. Budu zpátky, než bys řekl švec. Je to hotové? No, snad. Beďo? Jasně, jdeme domů. Hurá! Týno, vypadáš báječně. Ty taky nevypadáš špatně, kovboji. Je, jste takhle grační. Týno, vypadáš skvěle. Kam se chystáš? Je, ale kde je Marta? Marta si udělala něco s kotníkem, takže jdu místo ní. Radši vyrazíme, nebo přijdeme pozdě. Držte nám palce. Dokážou vyhrát? Jasně, dokážou. No, snad. Přála bych si, abychom mohli taky soutěžit. Je to děsně zábavné. Bořek nám ukázal pár kroků z toho tance. Já mám nápad. Tak, Micko, už jsi připravená? Co už budeme na řadě? Začínám z toho být nervózní. Nic se neboj, ty to zvládneš. Opravdu si to myslíš? Jasně, partnerko. Děkuji vám, Božku z Buffala a Týno z Ranče. Zasloužíte si skutečně velký potlesk. Čo? Myslíš, že Bořek s Týnou už to mají za sebou? Řekla bych, že už jsou na cestě domů. Nemůžu se dočkat, až se dozvím, jestli vyhráli. Já taky ne. I když je Bořek dobrý, jeden nikdy neví. A ani nemůžu usnout. Jsem hrozně rozrušená. A jsme tady, Týno. Domové, sladký domové. Díky za krásný večer, Božku. Já děkuji vám, madam. Byla jste bez pochyby skvělou partnerkou. No, to ty taky, Božku. Vlastně bych už měla jít. Naschledanou zítra. Dobrou noc. Dobrou noc, Týno. Božku. Maxi, pšt. Všichni už spí. Já ne. Vyprávějí nám, jaká byla soutěž. Oh, no. Obávám se, že jsme vyhráli. Skvělé, vyhráli. Třikrát hurá pro Božka a Týnu. Hip, hip, hurá. Hip, hip, hurá.
Hip, hip, hurá! Hej, jupí! České znění připravili David Prachař, Marcela Kyselová, Petr Gelnar, Eva Hrušková, Libor Terš, Tomáš Racek, Oto Rošecký, Marek Valenta, Barbora Šepková, Lizet Saint-Germain, Luděk Polívka a Iva Valentová. Vyrobila tvůrčí skupina Miroslavy Kaňkové a Magdaleny Sedlákové. Česká televize 2001.